Hezké odpoledne. Naším hostem je tentokrát architekt Tomáš Ránek. Podle jehož návrhu se budou revitalizovat Tyrošově sady v Pardubicích. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Pane architekte, o Tyrošových sadech jsme už několikrát informovali o plánované revitalizaci. Jak vlastně znělo zadání města? Jaký byl ten úkol, který musel vítězný návrh splňovat? Jak má obnova Tyrošových sadů vypadat? Jaké podmínky jste museli dodržet? No, vzhledem k tomu, že město spravuje tohle poměrně důležité veliké území jako veřejný prostor, Těch kritérií kritéri je pochopitelně mnoho. Jednak je to velmi vážně památkový prostor, je to, je, je to místo, s kterým je svázaná historie Pardubic, tak atd. atd. A pochopitelně je to e, velké místo e, pro park. To znamená, že je tam poměrně e, hodně stromů, e, je to prostor živý a tak dále. A Tím zadáním bylo pochopitelně pokračovat v, dalším generacím dát tedy existenci parku, to znamená veřejný prostor pro lidi. Tyhle ty všechny jaksi substance toho, toho zadání tvořily nějaký návrh, s kterým jsme zvítězili. V roce 2009 bylo výběrovým řízením ten, tento koncept potvrzen a my jsme začali projektovat. Když jste projekt vytvořili, co mu předcházelo přímo v terénu? tak poměrně hluboké a přesné analýzy. Jednak, jednak jsme měli podklady od hydrologů studie o vodě. Všechny stromy, které tam rostou, nejenom stromy, ale všechny dřeviny, to znamená i keře, byly inventarizovány na úrovni jednotlivců, které, které jak si nám museli dát nějakou výslednici, jak s tím parkem zacházet. Jakými úpravami tedy Tyrošovy sady nakonec Projdou. Jak budou vypadat? My doufáme, že nebudou vypadat v atmosféře nějak zvláště jinak než dnes. My chceme podpořit vztah se zámkem, chceme, aby byl přehledný, ale zároveň, aby si zachoval svoji dospělou atmosféru pod záměstkou část pod ulicí Lapská. Tam bychom chtěli revitalizovat celý biotop, protože to je poměrně významné území ekologické stability, řekněme. A samozřejmě chceme oživit tu konceptuální promenádu, která vznikla už v 30. letech pod týmem architekta Řepy z výstavy. Co říkáte na kritiku, že se bude v sadech příliš mnoho kácet? Já neznám pojem příliš mnoho. Naší povinností je udělat optimální návrh. Optimální návrh z toho důvodu, aby, aby ten park, jak jsme řekli, byl v atmosféře nezměněn. To znamená, že generační pokračování, kontinuita těch, těch dřevin by měla nastat co nejšetrnějším způsobem. To znamená, ve zkratce řečeno, staré stromy, aby zůstaly a mladé, aby byly dosazeny. Mohl byste ještě ve stručnosti zmínit harmonogram prací? S úpravami se má začít ještě letos na podzim. Dokdy potrvají a jak ty úpravy pocítí případní návštěvníci parku? Ano, ty úpravy budou celoplošné, to znamená, že jestli se nemýlí magistrát města Pardubice dává tuto sezónu, letní sezónu k dispozici v nezměněné podobě a snad někdy na podzim nebo na konci léta by chtěl začít s úpravami. Provoz bude zřejmě omezen zejména v tom roce 2012, ale to je minimální čas, nebude to dva roky, bude to věřit Během jednoho roku celé realizováno. Děkuji vám za rozhovor. A s vámi se těším zase příště na viděnou.